Šauky, mělky, nazdary lidi, zdraví vás i na det a vítám vás opět u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 28. Jak jsem se málem připokladila při zkouškách z fyziky. No, jako jsem teda ráda, že jsem prolezla, ale jak prostě na mě nalehly ty nervy a je fakt úplně neskutečné nervy za celý život. A když už teda jako na to došlo, tak nejdřív byl problém, že já prostě nemohla přijít na ten podělaný e-mail od toho školního e-mailu. E-mail od školního e-mailu, asi jsem myslela spíš na ten školní e-mail od těch stránek. A já si říkám, kurna do prkínka, já se tady zdržím, pak budu vědět kvůli, Ježiši Kriste, teď oni mě vylijou. A pak, to přece ne, to kurna musíš dát. A pak se mi tím pádem zase prostě stalo to, že se mi udělalo hrozně blbý, ale. Že jsem mi prostě chtěl kadit. A je fakt jako extrémně úplně. To je tak jako jindy. A je to fakt byl extrém. Neblbě, jak něco. Prej, jsi v pohodě. A já, jo jo, a v duchu, ne, nejsem v pohodě. A tak jsem tam takhle seděla na té židli. A nejsem sedět nemohla, protože já už cítila, jak ten bobek leze ven prostě. Čili co se pobavíte. Já vím, zase nehorázná kravina, ale jak já vím, kraviny mají většinou dobrý volas. Tak nic, tak dál. Tak tam pořád takhle stepuju. Pořád píšu ten e-mail, pořád něco, ježišmarja. Pak teda, když jsem se do toho podlohy době dostala, tak nejdřív mi vypršel úplně ten test, pak jsem to měla blbě, pak jsem to teda měla dobře. A pak, když jsem teda měla čekat zase na další test, než tam zase přišel, tak jsem vlítla na ten záchod, protože oni tam byli ty otevřené dveře. Já jsem si říkala, sakra, letě na ten záchod. Kdyby se tady tento, říkám si, hlavně se prosím tě nepoblinkej nebo něco, to by bylo fupány horázný, ale prostě. Pak se mi teda ulevilo a říkám jen tak, prostě já už jsem to viděla černě, a to je z obou stran. Říkám, nervy nehorázen, to jsem v životě větší nervy nezažila. Ale co, prolezla jsem tak, co víc chtít. A pak už mě nějaká fyzika zajímat nemusí, protože stejně už odpadla. Takže s Bohem dvě smrtky, chemie a fyziko. Ne, to neříkám, že to zapomenu úplně, ale aspoň už nebudu takovýhle nerváky další na konci roku, že bych zase myslela, že se připotentuju. A co kdybych si fakt vážně připotentovala? A pak, sakra, pět z prkínka, když jsem to říkala. Málem a pak se to fakt stalo. Ale ne, říkám, to je jenom zase opět vymyšlený scénář. Který samozřejmě nenastane. Nejsem tak blbá, abych jako, že víte co, na veřejnosti. Vždycky to na ten záchod stihnu. A co nám tady ještě z toho nepřivotrávíte smíchy? Doufám, že jste někdo z vás jet. Fakt jako opět. To je nejlepší, když někdo jí a pak tady člověk zamne tohle sto, kde se mluví o takovýchhle věcech. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.